Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás už u 161. videa z webu kdetosakra.cz. Opět náhodné místo v České republice. Já myslím, že u 161. videa nemá smysl to dlouze rozebírat. Fotbalové hřiště, koupaliště, technické služby. To by mohlo být něco trochu většího, ale cedule. A Děčín, Ústí nad Labem, Jetřichovice. To je docela dobré. Odbočka na Jetřichovice, to znamená, že... No, možná ještě sem se můžeme podívat. Hřensko 27, to je dost. Jánská 4 kilometry. A to silnice 13, kterou máme tady. A Hřensko je tady. Jetřichovice jsou tady. Jánskou potřebuju najít. Jánská. Kdyby Česká Kamenice. No, teoreticky. Jak se ta ulice jmenuje? Aha. Pivovarská. Děčínská nádražní. O, Dukalský hrdinů, ne. Tady Pivovarská ulice není. Dobře, takže teda možná Markvartice, ale tady ta ulice ani není pomenovaná. Jsme na 13 a do Jánské jsou to 4 kilometry. Ještě možná ten Huntířov. Tady taky nemá název. Já jsem si fakt myslel, že jsme v té České Kamenici. Že se teda podívám jednou tady k té velké ceduli. No ano. Ústí nad Labem, Děčín po 13, takže my jsme na 13. Pivovarská, hele, tady je. Že jsem ji neviděl. No tak v tom případě je jasno. Takže opravdu to je, jak jsem se domníval, Česká Kamenice. Kdybych tady viděl třeba název téhle ulice, nevidím, bohužel. Ale zkusíme odhadnout. To bude asi Děčínská možná. Jo, tady už pokračuje Děčínská, tady končí Pivovarská. Já si myslím, že jo. Že to tak bude. Je to tam, Česká Kamenice, okres Děčín. Tak teda 3,5 minuty skoro, ale kdybych se líp díval, bylo by to ještě kratší. Pořád se mi to nezdálo, že by to mělo být někde jinde. Je to jenom tím, že ta Pivovarská je jenom krátký úsek a moc dobře to tam vidět nebylo. Ulice U Topolů s... Ne. To nejde přečíst vůbec. Skoretice nebo něco takového. Aha. Tak tady nám ulice končí, což není fajn. Kudy se vydat teď? Možná tudy? No. Asfalt nový, ale jo, to povede jenom do satelitu a tam to bude končit, že jo. A mám strach. Ne, tam už se to ztrácí. Vybral jsem si špatnou cestu.
ulice na obci. Tohle bude určitě lepší cesta. Tak, konečně hlavní. Potraviny večerka. Cedule. Žernovka, Louňovice, Struhařov. Bohužel vůbec. Klokočná, Chocerady, Ondřejov, 113. Takže, bude muset sem. Někde tady. Ondřejov, výborně. Jestli je to ten Ondřejov, který si myslím. 113, ta sem vede. Do Chocera 12, do Ondřejova 8. 113 začíná už tady. Odbočka na Klokočnou, ta je tady 2 kilometry, takže my budeme asi ve Svojeticích. Aby mohl pomoct název ulice Choceradská, to sedí. A tahle ulice je na skále. To taky sedí. Tak je to tam. Šup. Výborně. Svojetice, okres Praha Východ. Zase taková úzká silnička. Ale tady by se to snad mohlo na něco většího. Nebo taky ne. No. To vypadá, že je nějaká civilizace. Tady je slepá. Dobře, tak jednoznačná volba, kam se vydat. Jen dvacítka, no. To teda moc nadějně nevypadá, ale snad se někam dostaneme. Na trošku hlavnější silnice. Šup dolů. Štěpánek, auto doprava. Škoda, že tam nemá nějaké místo, kde přesně se pohybuje, kde se nachází. Jo, to je zajímavé. Tohle by určitě mohlo zajímat Lukáše s Májou. Pravidelné diváky, kteří taky natáčí, kde to sakra, odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa, protože oni se věnují právě architektuře. Sice teda nenatáčí každý den, protože mají pochopitelně i jiné povinnosti, ale rozhodně doporučuju je sledovat. No tak dobře, tak tady to bude asi hlavní. Ne, to nejsou cedule, to je jenom modrý kontejner. Škoda. Jsme někde u trati. Ta trať je elektrifikovaná. A vypadá, že je dvoukolejná. To znamená, že to bude něco trochu důležitějšího. Že by název Všenory. Tak to mi teda nic neříká. Mně se mi hodilo dostat se na ty koleje, protože tam je vždycky směr nějaké město a směr druhé město. BV Studio.
tohle nepřečtu. To se omlouvám, ale to je nad moje možnosti. A že by? Řitka, Jíloviště, takže jsme u Prahy. A... je Jílové. Řitka ta je někde dolů, na jih, ne? I Jíloviště neviděl jsem. Tady je tady Jíloviště, tady. A Jíloviště. Já myslím, že bude dál. Ale nevíme, jak daleko. Tohle už bude moc blízko Praze. Zadní Třebáň 9 kilometrů. Ne, podle tohle to nenajdu. Všenorinu. Řitka Jíloviště. Tyjo, že bych tady zkusil hledat ty Všenory. Se mi teda úplně nechce. No, tady těch kolejí je taky v celku dost. Myslím si, že to nebude tady, protože tohle není, si myslím, dvoukolejná. Taky ne, to je na Dobříš jenom. Všeradice. Bych našel aspoň tu Řitku. Tady je Jíloviště. Tady je Řitka. Všenory, ježišmarja, já jsem opravdu slepoň. Ach jo, tady je ta odbočka. Opravdu slepoň obecný. Je to tam, Všenory, okres Praha Západ, teda. Uf, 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 uf. Tak, hele, cedule. Poříčany, Chrást, Poděbrady, Satská, Praha, Mochov. To je docela dost indicí, 611. By mělo znamenat, že šestka naznačuje nahrazení silnice první třídy, číslo 11, která vede na Hradec Králové. Takže tam, kde se postavila silnice nová, respektive dálnice, tak do Mochova 8, do Starého Vestce 4, Poříčany a Chrást. Poříčany a Chrást. To by mohla být Velenka. Poříčan 5 do Chrástu 3. Na Satskou 8. Vypadá to tady takhle? Pokud
odjedu, takže mám Poříčany a Chrást rovně, čili dolů, tak já přijíždím tady od. Mně to nějak nesedí. Jo, my jsme teprve tady. Jo, tak teď už mi to začíná sedět. Tak. Tady to bude tak. Jo, a tohle je ta souběžná komunikace, která tam jde. Výborně. Tak, Velenka, okres Nymburk. Tak, už jsem se zorientoval. Už sice mi to chvilku trvalo, ale nakonec se povedlo. Tak, kam se podíváme teď? Ale roznačník nejde úplně přečíst. Budvar. Že by jižní Čechy? Samozřejmě Budvar asi můžou čepovat i na jiných místech republiky, ale jako první člověka pochopitelně napadnou jižní Čechy. Tohle je hlavní, jo? Dobře. Zatím teda úplně bez směrovek, cedulí a tak dál. A Drahošovice? Drahotěšice? Drahotěšice. Slyším poprvé. A tady bude konečně nějaká směrovka. Ševětín, no jasně. Takže jsme opravdu u Českých Budějovic. Že Ševětín je jeden z úseků D3. Ševětín, ten je tady, 2 kilometry do něj. Drahotěšice. Odbočka na Vlkov, my jsme tady teď. Tak, super. Budeme to mít. Drahotěšice, okres České Budějovice. Tak, výsledek. 100% podíl Čech, přičemž teda v těch středních Čechách jsme byli ve 3 případech z 5, což není úplně obvyklé. Chtěl bych vám mockrát poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak upozorní na každé nově natočené video. No a zítra v 8 hodin večer se u dalšího videa budu těšit zase příště. Na viděnou. Ahoj.